to teď nepotřebujeme. Vole! Možná bojí o motor. Vole! Tam je totiž specifikum Monaka. Ona se totiž ta boxová ulička vlastně připojí do trati, pak se z ní znova odpojí a pak se k ní znova připojí. A ty nesmíš na tu bílou čáru najet v momentě, kdy ta boxová ulička už splývá z trati. Pak se jí nesmíš ani dotknout. Ale v momentě, kdy boxová ulička jede samostatně mimo trať, tak přes tu čáru můžeš. Nie z pohľadu inžiniera, Jsem teď dělal licenciu. nie z pohľadu inžiniera možno riskantnejšie snažiť sa spomalovať pilota, ako keď on má taký ten dobrý svoj flow. Hovorím o Antonellim na čele s 28-sekundovým náskokom. Tu budeme atakovať aj ďalšie známe rekordy. Mercedes naposledy vyhral v Monaku ešte v roku 2019. Tak je pravda, že zase jít do úplného rizika a jezdit do nejrychlejší kolo za druhým je dost zbytečný, protože možná pro pilota je to výhoda, ale samozřejmě pro tu techniku úplně ne. Navíc ještě k tomu přihlédnutím k faktu, že vy tu techniku musíte používat ještě do konce roku. Jednotlivý ty komponenty a tak dál. Takže je rozhodně chytřejší trošičku ubrat, netlačit to do úplné hrany. Není předpoklad toho, že byste mohli bourat, ale přece jenom si pošetřit nějaký ten výkon, respektive ten pohonný agregát a v podstatě celý to auto na ty nadcházející závody. Když máte tak velký náskok, 28 sekund, nemusíte všem dát kolo, to samozřejmě je zbytečný, protože už v tuhle chvíli je to slušný deklasování všech soupeřů. A režia inak minula ten moment, kedy Antonelli dal Russellovi celé jedno kolo. Je to už realitou. Možná jim to poslal e-mail. Aj to je možné. No, iba prvá trojka je teraz v celom jednom kole. Trošku pripodobenie Montrealu, ale Monako je najkračšia trať a to Antonelliho tempo je brutálne. Byla ta výskra. Jo. Jo. To je sila. Hele, tady to bude vidět hezky. To zastruhaný vlas by si naozaj dal. Fúha. To byla pěkná rána, to teda tady čáru po sobě dopatrný. Jako ještě na Voltu to vypadalo. Zatím mu to bohatě v tuhle chvíli stačí na druhé místo, protože Lewis Hamilton dostane 5 sekund. Znamená, že na takhle stačí takto dokroužit ten závod a bude z toho druhý místo, pokud jeho monopol zbojí všechny 4 kola. Teraz už išiel s veľkým oblúkom. Nie, tak nie. No napokon to nie je ale víkend podľa predstav Charlesa Leclerca. Ešte v piatok to vyzeralo celkom nádejne v prospech Ferrari. Ale formuloví bohovia rozhodli trošku inak. A my mierime za naším posledným tretím pitstopom. Ahoy Česko, Lando Norris here, McLaren Mastercard F1 team driver. We're back with Olin for season 2 of our partnership. Cítíte tu energii? Pojďme do toho. Vítězství je na dosah. Olin, oficiální partner McLaren Mastercard Formula One Team. Mimořádné okamžiky jen pro naše klienty. To jsou silnější zážitky od České spořitelny. Fandíte doma jako z tribuny. Nechte se pohltit dokonalým zvukem s novým set-top-boxem Vodafone TV Play jen za 150 korun měsíčně. Vodafone. Dostaň se do vedení. Platit, spořit, investovat. Začni hned. Přidej se k 70 milionům dalších. Se nebojte. Tak a je tu veľká zmena. Lance Stroll to zaparkoval v poslednej zákrute Anthonyho Nogesa a možno sa budú diať trošku diviť, pretože Kimi Antonelli nešiel do boxov, zatiaľ čo Lewis Hamilton je tam povolaný a bude v boxoch poriadne husto. Uvidíme, či Ferrari asi neurobí dvojitý pitstop. Pozor, Hamilton si musí odpíkať 5-sekundový trest, nikto sa nesmie jeho Ferrari ani dotknúť. On
On tam je aj Leclerc. Ano, obě Ferrari, je tam taky Piastri. Ten bude nadávať. No to teda. No to teda. No a... tak. Z druhého místa je zase zpátky třetí. Ale Leclerc se přesně ptá, proč sakra stavíme? Proč jsme nezůstali venku? Diplomatický přístup ve Ferrari. No. Stratégia Ferrari stabilná asi ako piliere na Prešovskej nemocnici. Tak. Leclerc si to tam chystal, ale keď sa rozhodol, že nie, bude to Hamilton, to obsadí pravdepodobne druhú priečku. Všetky monoposty dostali teraz prikázané ísť cez boxovú uličku, keďže ten Aston je tam parkovaný v poslednej zákrute a maršali potrebujú manipulačný priestor. A využil má tam obrovskú medzeru, takže nemusí ho to mrzieť a prezujúc aj Georgea Russella, áno, trošku napätia. Si vzpomínala Valtteri Bottas, ne? No len šrobujú, Jeden. no, a safety list. A mezera tam dávno byl. Na Hadžare. Hlavne pozor na speeding. On je Hadžar před Russellem, pozor. Že by ta chyba? Nebo Hadžar nestavil. Nie, Hadžar No oni projeli boxem všichni. nevieme, či mu menili gumy, lebo Hadžar Hadžar Ano. nestavil minimálně podle lifetimingu. Má tam starou tvrdou, teďka mi to připadá, tady píše grafika na našem lifetimingu. No poďme sa pozrieť, ako dnes došoferoval Lance Stroll. Jo, ono to popotlačilo do zatáčky totiž. To je ten problém, na který si stěžovali oba dva piloti Astonu, že ve chvíli, kdy brzdí a chtějí podřadit, tak místo toho, aby to auto podřadilo, tak vlastně ještě zrychlí a strčí je do té zatáčky. No to se stalo přesně tady. Prišiel o posledné miesto. A tu uvidíme ten moment, kedy Antonelli vyčkával. Ale dostal. Dostal odpověď včas. In, ako kedysi v Nemecku. A opäť to nestihli, ale kľud, je to v pohode. Ale Highlander prichádza predviesť svoj safety car, ale Hadžar je pred Russellom a nezabúdajme na to, že Russell sa zdržal kvôli dvojitému pitstopu. To ano, koukám, jestli Hadžara přezuli nebo nepřezuli, protože Se tváří, že ano. No, hlavne stále tam máme tie metričníky, ktoré minimálne sme jasne videli v prípade Hamiltona, že tých 5 sekúnd si vyčerpá. A mám pocit, že pneumatiky ako keby teraz nenaskakovali, možno vplyvom toho prejazdu boxovej. Asi těm boxoval se to zamíchalo právě. ono to tam teď sem plete mezi sebou, že naše časomíra říká, že vlastně v rámci toho stintu má Hadžar na těch gumách ujeto 0 kol, což je v pořádku, ale jinak celkově už 28, takže... To je blbý, no to ale jako v tuhle chvíli je to nezávidění hodná situace z obou stran, protože buď to utopíte jednoho z pilotů, to znamená buď to Luise Hamiltona, který objektivně měl dostat trest, samozřejmě těch 5 sekund, a nechali byste Leclerca venku, tím pádem by ho přeskočil, anebo budete takovou velmi diplomatickou cestou, že vlastně zanecháte to pořadí, který je, pomocí čeho vlastně v rámci toho pitstopu smažete Hamiltonovi těch 5 sekund, no ale dokončí na to Leclerca. To se právě stalo a samozřejmě asi se není čemu divit, že vlastně ani nechce slyšet vysvětlení od Ferrari, protože je samozřejmě jasný, co se stalo a tohle se hodně těžko rozsuzuje, jak to je, co je vlastně správně. Zároveň aj Russell by mal mať nejaké otázky, že prečo jemu menili gumy, že radšej nezostal na trati a či Russell si odpíkal tých 5 sekúnd. Schválne, bol tam dosť veľký chaos. Antonelli jeho zdržení v boxech, takže Russell tam ještě čekal. Najel do boxu a... A dotkli sa. Ne, ano, neodpykal. Tak koľko on dostane dnes trestov? Však on... A teď si toho všimli, ale už bylo pozdě. No. Oni se nesmí toho auta dotknout. Ano, Možná- měl být trest.
Možná i proto oni pak váhali, jestli ho pustit, přestože místo tam na vypuštění bylo. Ano, Tak Russell si to vyžerie dnes ešte poriadne. Ale ředitelství závodu má asi takovou paniku, že zatím to ani nezaznamenali. Dá se očekávat samozřejmě, když si toho všimla režie, že by to tak nakonec mělo být. A teď ještě budeme předjíždět všechny auta, respektive safety car nechci sedět většinu auto, tam jsou okolo, aby se nám srovnalo správně pořadí a první byl Kimi Antonelli. a on zároveň, Russell se teď ptá do vysílačky, hele, a ta penalizace, my jsme ji teda odpikali nebo ne? U Piastriho je momentálně potvrzeno, že ji odpikal, takže tomu zmizí vykřičník. Aby měl naskočit i Hamilton, Ano. pokud teda se toho nikdo nedotknul, tam toho monopostu vypadalo to, že ne. Takže předjíždějí teda auta okolo, se vracejí zpátky před safety car. A jich tam hodně vidíte nahoře, nebo viděli jste ta všechna čísla a postupně budou mizet vykřičníky. Zmizel u Piastriho, kde je to potvrzeno. Jak říkáš, měl by zmizet i u Hamiltona, určitě ne u Russella. A u Russella by měl být ještě jeden vlastně. Myslíš, že tam budú prihnuté? Znovu Russell představoval. A ak sa chcete pousmiať popod fús, tak Lewis Hamilton prešvihol 60 v boxoch o 0,1 km za hodinu. To je ten přepočet. To je prostě to, že to tam nevíde, když to střihneš vnitřkem. Já mám obavu, že to bude víc těch pilotů, že všichni budou opravdu o malinko a bude zajímavý, jakou to bude mít dohru, samozřejmě jestli se to vůbec dozvíme a bude se to řešit na veřejnosti, anebo jestli opravdu se to nechá za zavřenými dveřmi, protože pokud tam zkrátili ten prostor, respektive jakoby otevřeli ten prostor pro to, abyste si zkrátili tu vzdálenost, tak logicky, když počítáte vlastně vzdálenost versus rychlost, no tak ona musí být vyšší, ale pokud jste si to tam dokázali zkrátit o metr, což jste třeba předtím nemohli, ale je to v rámci pravidel, no, tak je to zapekli. Možná jste si všimli, když Hamilton teď pod safety carem jel do boxu, tak výrazně tu čáru obkroužil, aby náhodou se mu to nestalo znova. Potvrzeno, že i Hamilton si odpykal penalizaci, za chvilku mu zmizí vykřičníku jeho jména taky. Teď už se tak stalo, takže tam je potvrzeno. U Russella se tak stát logicky nemůže. Tohle bude zajímavé. No, pochopitelně tohle jsou vždycky ta specifika daného okruhu a na to přesně je jezdecký briefing. Na to jsou ty poznámky, které jsou pak oficiálně vyvěšovány. Takže já si myslím, že tam se ale závodníci budou odvolávat naprosto marně. Navíc 5sekundový trest je něco, proti čemu odvolání stejně není. To je právě složitý, že ono opravdu i proti tomu nemůžete protestovat, protože to jsou sportovní pravidla, které vlastně ve chvíli, kdy se dojede, tak jsou tak, jak se staly a tak, jak jste si a je to teda hodně nešťastná situace. Jo. Nechtějí o tomu Mercedesu mluvit. Russell se na to ptá, jestli si tu penalizaci odpykal nebo ne. Dokonce mám pocit, že toto Wolfton byl ve vysílačce a říkal, ale vyřešíme to potom, jo? Nemluv o tom teďka. Ale on říká, no já to potřebuji vědět, jestli jsem si ji teda odpykal nebo ne, protože já jsem v těch boxech nějakých 10 sekund strávil. Tak odpykal jsem tu penalizaci nebo ne. Každopádně, safety car na konci tohoto kola zajede do boxu. No a bude sa znovu jazdiť záverečný šprint na mäkkých pneumatikách a potrebujeme informácie samozrejme o trestoch, ako sa nám to celé zoradí, ale ak dobre pozerám, tak taktika hyeny Arvidovi Lindbladovi fantasticky vyšla. Máme na bodoch oba monoposty Racing Bulls. 62 kol na středně tvrdé sadě pneumatiku Lindblada, to je číslo, který si říkám, že normálně ten Lifetime Mix na tu dělal chybu. Na Nováčika nie zlý výkon opäť a dobrá stratégia, išli tomu naproti. No a tu už Kimi Antonelli musí zvládnuť reštart. Ferrari sú tam nasačkované. Safety car je už v boxoch a Antonelli veľmi skoro, ešte pred zákrutou Raskas, rozbehol tempo. Pneumatiky určite nie sú v optimálnych teplotách a Lewis Hamilton je najbližšie k Antonellimu. Počas celej dnešnej veľkej ceny zase máme niekde žltú vlajku. No, na konci tratě. Leclerc! Někdo nezvládl ten restart. Charles Leclerc! Leclerc havaroval v poslednej zákrute Antonio Noguesa podobne ako Lance Stroll. V nájazde do 66. kola.
A dvojité pódium pre Ferrari to dnes určite nebude. Sklamaný aj brat Artur. A to je veľký šok. Kto vie, čo sa tam stalo a safety car sa vráti na trať. A na pódiovú tretiu priečku sa vracia Isaac Hadjar. Po v podstate heroickom výkone to Hadjar podľa všetkého dotiahne aj na pódium, respektíve má k tomu veľkú šancu. Podle toho výrazu, který nám ukázal Charles Leclerc, tak si myslím, že se mu to prostě čistokrevně splašilo na těch studených gumách a takhle se na to podívat. Hamilton tam jemne prebrzdil a druhý katastrofálny víkend po sebe pre Leclerca, tak toto je hrozná chyba. Honestly, I'm not going to take a break. Ale Leclerc je hodně naštvaný, je tak na to, do jaké situace ho tým dostal a pak taky na ty brzdy, se kterými se trápil už včera, říká, hele, za tohle já ani neakceptuju vinu. Pardon, ale ty brzdy jsou fakt špatné. Nejhorší na tom je, že ono to je v podstatě jak přes kopírák, to, co jsme viděli u Lance Strolla, ta auto vlastně nespomaluje a místo toho, aby vy jste zabrzdili, zatočili, tak vlastně ono vás to šoupne do té zatáčky z toho rána. Pierre Gasly vyšetřován za překročení rychlosti boxe. No, ja sa začínam báť, že reálne výsledky z tohto ročného Monaka uvidíme pozajtra. Tam je vidět ta bariéra, ano. A vlevo ten nájezd, tam to všichni řežou přes ten roh té čáry, to je podle mě kámen úrazu. Vypadá to tak. Ďalší katastrofálny víkend pre Charlesa Leclerca. Montreale to dotiahol aspoň na solidné body, ale tu je to vypadnutie pri reštarte za safety carov. Karolina to věděla už dopředu, že jo, špatná kombinéza, příště musí prostě být červená. Snáď sa z toho poučia. No ale pozri, môžu sa smiať iní. Gasly poskočil na 5. priečku, uvidíme, koľko trestov ešte vyfasuje. Hadjar je třetí. Hadjar je tretí, čo po tej piatkovej nehode asi chvíle nesníval. A po rozvaném závodě víceméně. Musí viac kričať, vidíš? Možno aj to je ten recept. No, velká otázka je ještě, jaký tresty dostane George Russell. Ano, Protože v ano, ten moment by ano. potenciálně Gasly mohl poskočit zase někam ještě o jednu příčku výš. No, ale George Gasly dostane druhé ještě. Aha, pravda. Taky se mu to docela kupí. On jeden měl a dostane ještě jeden. Sledujte tu reč tela Charlesa Leclerca, absolútne zúrivý. Druhý víkend sa sťažuje, že jeho brzdy absolútne nefungujú. Vraj poznajú riešenie, ale nechceli ho nasadiť tu. Šetria si ho až o týždeň. V Monaku by to bolo vraj príliš riskantné, ale vidíte, ako sa tá forma dokáže prelievať doslova z víkendu na víkend. A teď už se ke komisařům dostává i situace George Russella. On bude vyšetřován za to, že si neodpikal správně svůj trest. Teď to máte potvrzené také v grafice. No. Tam v těch boxech, všimněte si tu bílo-červenou bariéru, která se tam tak stáčí. Ona bývala podle mého směřovaná v minulosti víc směrem k tomu vrcholu, takže donutila piloty objet tu čáru. A teď to všichni řežou těsně kolem ní, vlastně si tam jemně zkracují trať. No, nevideli sme síce dnes žiadne predbiehacie manévre, ale za to sme videli kopu trestov. Ještě jich pár uvidíme. A ešte ich pár uvidíme. Lepší než nic, že? No určite, určite. Slovovali sme chaos a ten prišiel, ale iným spôsobom. Tady zatím pouze připomenutí, že George Russell tím, že si neodpikal trest, tak mu stále platí Červená vlajka. červená vlajka. Závod je zastaven. No, tak ja mám také jemné podozrenie a nechcem veľmi konšpirovať, že FIA pravdepodobne prišla na nejaký systém a systémový problém a my sme to tu zažili, kedy to je 3-4 roky dozadu, keď sa otávalo so štartom, pretože nefungovala elektronika, nefungovalo osvetlenie, myslím bezpečnostné svetlá ani štartovacie a bolo to posunuté skoro o dobrú pol hodinu. Tady se podíváme na to, jak Russell neodpikal trest. Tam vlastně, když přijede do svého boxového stání, mechanici se těch 5 sekund nesmí auta ani dotknout. A teď sledujte mechaniky Mercedesu. Zastaví šup a už se dotýkají. No to sú inštinkty, samozrejme. Jasně. A teď on nevěděl, jestli má vět, nemá vět, ještě světlo tam rozsvítili pozdě, přestože bylo kam se vrátit. Takže tady tohle je jasné vyšetřování za neodpikanou penalizaci. Tam proti tomu nemůže říct Mercedes ani Russell Popel, protože to prostě neodpikali. A proti té penalizaci odvolání nebylo. Ale jestli myslíš, že by teď byl
rozpor vůči tomu množství překročení rychlosti? To je jediné, co mě asi napadá, ale... To je za mňa jediné. A druhá vec je ale, priatelia, nespite, pretože my budeme asi sledovať štart z pevných Áno. pozícií číslo 2 Áno. a Antonelli, ktorý mal 30-sekundový náskok, ale ako chcú teraz narovnať tie monoposty pri všetkých tých trestoch, už Už je to nejde, hlavně už se No. někdo odpykal. Ano, a Gasly dostává další. kde už normálne odletel gombík na veste. Tady. Vy sa nesmiete, ale to je dôkaz toho, že naozaj tu nikto nespí. Přesně. A teraz, no Leclerc môže samozrejme lutovať svoju nehodu, určite sa tak aj deje a neurobil to na schvál, ale máme tu Hollywood, no, taký, ktorý by sme možno ani celkom nečakali. No takhle, my pořád oficiálně nevíme důvod té červené vlajky. Ještě se mohla opravovat bariéra po Leclercovi, ale to silně dost pochybuju, protože to byla takové sednutí do polštáře jako předtím u Strolla a tam stačí tu bariéru narovnat. Já nevím, jestli je potřeba měnit segment nějaký. No počkaj, mám tu ďalšiu špekuláciu už priamo z okruhu. Vraj je na nejakom úseku problém s asfaltom, ktorý by sa začal trhať. Aj. A to by znamenalo koniec veľkej ceny Monaka. To jsme dojezdili. Přesně tak, to se nedá rychle opravit. Bo kolik máte času, že bychom to ještě... Ono je pravda, že v minulosti v Monaku se v rámci rozjetých víkendů i přeasfaltovávalo, třeba po požáru servisního vozidla v první zatáčce, ale bylo to vždycky do druhého dne. No, ano, v tu chvíli bychom dojezdili. Pak bychom museli vzít výsledky 2 kola zpátky a to by teoreticky mohlo vrátit zpátky do výsledku Leclerc. Teď jenom nahazuju. To je pravda. A teď je otázka, jak moc to auto bylo poškozené a myslím si, že tam bylo zavěšení. Tam asi Zlomené. to už by nestihli dát dohromady. Ale teoreticky možné by to bolo. Ale minimálně, když by se závod teda zrušil úplně a vrátilo by se to, tak by zůstal alespoň ve výsledcích. Teď se dívejte, kudy pojede Gasly. Tohle je důležité. A tady on to No, za stolik ne. Jako vzal to přes tu čáru. Ale hlavně už se mu to stalo dneska podruhé. To prostě není tím, že X týmu má špatně naladěný limiter. Ale hlavně má ho. On ho měl zapnutý už když najížděl Ano. do té zatáčky. To jsou přesně tahle překřížení té čáry, kde vlastně ty jedeš reálně kratší vzdálenost. Ona se pořád přepočítává přes tu delší, která je vlastně nastavená jako ta měrná délka boxové uličky, ale vlastně zajedeš to v kratším čase, ergo si byl vlastně rychlejší při tom přepočtu, přestože se vlastně skutek nestal. Ale teraz si predstavte naozaj to spätné vlastne vyhodnocovanie výsledkov. Valtteri už má pohodičku, ale teraz si naozaj predstavte, že by oni vyšli toho Leclerca na podium. Tak ta možnost tam reálně je, pokud by závod nepokračoval. Ako zažili sme už A je to a asfalt, to pravda. zažili sme veľa bizárov a toto je možno príčina dvojnásobného vypadnutia. Ak Lance Stroll a Charles Leclerc strátili kontrolu, lebo neklame si, je to v nízkej rýchlosti zase, Pokud se ucházíš o job PR manažera Ferrari, tak rozhodně to teď musíš tvrdit. ale ja robím maximum, ale Charles sa teší na pódium podľa mňa, ale pozrite, jak tam hustí do inžiniera. Jo. Lebo to je jenom tam rozdiel zase. Ano. Tak on dobre nakladá. Neopravíme. Monoposty sa vedia vrátiť do hry, teraz uvidíme športovú dojku, akí sú vyjednávači. Fred už viděl tu kameru. Áno. Zabijácký pohled, otočte to. Tak toto sme naozaj nečakali. Každý rok v Monaku sa preasfaltuje istá časť vozovky, predsa len majú to tam celkom nabité, ale v tejto chvíli sa trošku bojím, že na výsledky budeme čakať aspoň do stredy a toľko času zase nemáme. Jedna vec, ktorá je ale, myslím si, že nespochybniteľná, je víťaz. Preto Kimi Antonelli to, čo predvádzal v 68 kolách, je fenomenálne. Pochvala aj pre Hadžara. Aktuálne ho vidíme teda na 3. priečke. A opäť potvrdenie toho, že niekedy stačí len vydržať. Špeciálne v Monaku. Stačí to pretrpieť. A príde odmena. Alonso je 14, Perez 15. Pri tých všetkých vypadnutiach takisto pre nich veľmi
veľmi dobré pozície. No, zapeklitá situácia, nezávidíme riaditeľovi pretekov, nezávidíme ani komisárom. Já mám ale toho, co jsme viděli, jak je ten asfalt vlastně vytrhaný, tak by si ředitelství závodu nemělo dovolit restartovat ten závod, pokud to nedokážou nějak opravit. A samozřejmě všichni víme, že asfalt nějakou dobu potřebuje na to, aby vytvrdnul, takže ta šance je podle mě velmi malá a jsem zvědavý, co s tím plánují udělat. Čo v takýchto chvíľach pozerajú na monitoroch piloti? Ako napríklad George Russell. Tak samozřejmě těch možností je hodně. Za prvý řešíte asi, co se tam stalo, kde se vlastně co se děje, abyste dostali dostatečně přesné informace. Zároveň se chcete podívat i na to poškození, kdyby ten restart nakonec probíhal, tak abyste věděli, čemu se vyvarovat, na co nenajíždět, aby náhodou nedošlo k podobné situaci, jako se stala u Charlesa Leclerca. Někdy se podíváte i na tu nehodu, vlastně co to způsobilo, prostě abyste měli přehled o trati. Potom řešíte s týmem další vlastní trápení, jestli například v tom autě něco nefunguje, vlastně v jaký je to kondici, co a jak takovou tu řeknu rutinní přípravu i potom pro ten samotný restart. Ja už vidím na Twitteri aj fotku, kde to bolo v podstate, ten narušený asfalt je v ideálnej stope, nie že by som, no a tu sa môžeme na to pozrieť, aspoň, že réžia nie je alibistická, pán v okuliároch, myslím tých tmavých, biela košela, vľavo je Rui Marquez. To je riaditeľ pretekov, na ktorého pleciach momentálne, no nechcem byť zlý veštec, ale toto nemôže pokračovať. Taky se toho bojím. Toto sa nedá opraviť. A aby som ešte trošku pridal štiplavosti do Leclercovho utrpenia, tak všetko nasvedčuje tomu, že tým ho neinformoval o 5-sekundovom treste pre Lewisa Hamiltona. Čo je tiež celkom zaujímavý ťah. Tepa si už tu rozklikáva inkriminovaný moment práve Leclerca. Já si myslím, že to nebylo na základě toho, co nám přeje. Asi kombinácia, nie? Že... Ani ne, pocit, že opravdu to byla spíš jako buď to mechanická chyba na tom monopostu, anebo jezdecká, to samozřejmě na základě toho, jak je Charles rozlobený, tak je to spíš kombinace toho, že prostě to auto nefunguje dobře a toho tam nachytalo, protože on v podstatě při tom průjezdu tou poslední zatáčkou jede i mimo vlastně ten asfalt, dobře, trošku se mu nabalí kolo, ale není to úplně tak tragický. Přišlo mi, že i v rámci toho, jak nadával, takže nezohledňoval tady ten moment, protože to vlastně v každém kole tam projíždíte, v každém kole se to ušpiní a trošku zhorší, ty podmínky, právě tahohle místa, ale všichni tím projeli v pohodě. Až vlastně po tom restartu, tak jediný, kdo nezatočil, tak je Charles, ale jeden mimo tu díru. A všimnite si, že zrovna ide o úsek, kde ten asfalt podľa všetkého je čerstvý. Zažili sme to v minulosti, bolo to dokonca v Dallase, tuším, na veľkej cene v 80. rokoch, kedy sa asfalt doslova rozpadával. Pred pár rokmi dokonca na montrealskej trati v Kanade, tá bola tá vracačka Herbin, kde boli obrovské problémy a tie sily, ktoré pôsobia na asfalt, sú vyzývavé. No, nechce sa nám veriť, že by to dokázali zbrúsiť len tak hlavou zadnou. No navíc je zajímavý a to vypadá, jak kdyby zaprvé teda asfaltovali takový ten velký obdélník podél celý té bariéry, ale na tom obdélníku jsou další 3 vyfrézovaný, jeden takový menší čtverec, pak je tam menší obdélník, který taky už prasklý a pak je právě ta obrovská vytrhaná díra, která ale vypadá, jak kdyby byla přeasfaltovaná přes noc, že to je opravdu tam taky vyříznutý a znovu opravovaný. Takže v novém asfaltu znovu ještě jednou vsazený nový asfalt a ten se právě vytrhal. Protože mimo vlastně tenhle nový obdélník to vytrhaný nikde není. No, som si istý, či to metlami vyriešia. Teď budeš hodně rychle metat. To budeš muset z Formule 1 máme karvy. To je... No, toto je nemilé. Vrchol motoršportu, Sir Jim Ratcliffe, jeden z najbohatších mužov sveta, spoluvlastník Manchester United a takisto tretiny súťažného Mercedesu. Ale s tímto zavání to podle mě tím, že by to chtěli restartovat, jinak by to úplně nezametali. No, už si len zober, že
máš tam, ja neviem koľko, 150, možno 200 tisíc návštevníkov v Monaku, 90 miliónov pri televíznych obrazovkách, 35 v našom štúdiu Barandové. Áno, to je hodný. Všetci sú vytržení, stoličky sú tvrdé a všetci sa tu tak trošku mrvíme, že či zažijeme ešte 10 kolový šprint. A teď bys jim řekl, jděte domů, nám se rozpad okruh. A Gasly šípi, že ho čaká asi niekoľko trestov. Hoci ten posledný prejazd bol divný. A Kolapin to, pozrite, teraz študuje práve ten okamih prejazdu. On má taky 5 sekund. Mimochodem. To kto nemá? Nemá, no právě. Nemá. Ja sa normálne cítim menej cenný. Ale aj takéto príbehy prinášajú život. A až vám bude smutno, že dnes nikto nespomenul Superclicker, že? Tohto fenoménu sme sa, vyzerá to, že zbavili v Monaku takmer s určitosťou. Tu špeciálna príľba na počesť Dacia Nuvolariho. Jeden z miestnych prezidentov Hülkenberg. Počítali sme to včera s Karolínou a malo byť ich 14 z 22. Keď prirátame Austin, je to 15. No, neviem teraz, či Leclerc ide za novinármi alebo na pódium. A Isaac Hadjar takisto prešetrovaný zase za safety carom, takže by ešte aj jemu zobrali pódium. Ja už neviem, ako to dnes dopadne. Chvála Bohu, že Fred Vasseur v poriadku. Včerajšie správy o jeho hospitalizácii vystrašili celý pedok a dnes ho vítali naozaj s nadšením a potlapkávaním. No a on aby si na svoje plecia zobral úlohu tiež pomerne neľahkú, otvoril si športové pravidla. Momentálne je v sekcii B na strane 36. Ty brďo. Já prošel, zase jsem se vrátil. Fandím ti, Pavle, veľmi ti fandím. A máš na to čas, je to v pohodě. To se peklo. Hlavně je zajímavý to, že zatím ředitelství závodu nedalo žádný oznámení ani časový, protože ve chvíli, kdy ho vydáte, tak samozřejmě 10 minut musí uplynout do startu, aby ty týmy měly čas připravit monoposty, ale zatím žádný takovýhle oznámení nemáme. No, sme vo fáze prerušenia veľkej ceny, kedy prichádza na celebrity a druhá vec je aj tá, že režisér by rád poslal nejaké highlighty, ale nemá žiadne, takže pozor, máme tu ale prvý oznam. Oni to chtějí restartovat, takže se nám vrací vlastně pořadí podle čísel, které jste viděli v grafice. A mezi tím ještě komisaři vyšetřují Hadjara za porušení pravidel safety car. Rozmýšľam, že Koho dneska ještě nevyšetřovali? no, ja už som tiež na palicu, ale rozmýšľam, že by to v tej poslednej zákrute, že by tam mávali dvojitými žltými, že to skúsia urobiť tak, že kvázi obmedzia rýchlosť alebo možnosť predbiehania a inak sa pôjde pod zelenou. Ala Makao? No jako, Tak je to divočina. Snažím sa byť konštruktívny, priatelia. Ocente túto snahu. Já si myslím, že to zametli a nechají to normálně jet. No budou dělat, že tam díra není, no zavři oči a jeď. Protože pokud by tam mávali do toho restartovat závod. Protože pokud někde na trati, ty vrát by měl zůstávat nadále na trati. Jakože je to teda oříšek, musím říct pravdu. ty musíš dělat clear ten sektor 18, no, ve kterém Přesně se tak. tenhle problém vyskytuje. Jinak by si správně oficiálně neměl restartovat ten závod. No, a videli ste inak v Stredozemnom mori miliardári po stopách uhlíkovej stopy. Je to tam poriadne nabité tento víkend. A niektoré lode už odplávali a možno je to aj pódium Charlesa Leclerca. Zatiaľ, čo Williamsi by mohli prísť k dobrým bodom. Videl som inak fotku pred štartom, že Kimi Raikkonen sa prišiel pozrieť na veľkú cenu, tak možno už je vo výrivke niekde, Šel na tvrsku. alebo s námkom. Tak Pepa, porozprávaj nám o tom, aké gély, čo teraz si piloti dávajú. Videli sme tam Estebana Ocona s tradičným banánom.
banán je dobrý, protože banán je proti křečím, takže samozřejmě často jíte banány v průběhu toho závodního víkendu. Samozřejmě tohle jsou velmi individuální přístupy, který každý ten pilot za tu kariéru, než se dostanete do Formule 1, jak tak navnímá. Někomu vyhovují gely, někomu přesně jenom ovoce, někdo ani to ne, někdo třeba vůbec nemůže jíst, nejí vůbec nic a v podstatě jenom pije třeba čistou vodu. To samozřejmě přesně na tom, co vám zrovna vyhovuje. Já musím říct, že ty gely a tady ty umělé věci nikdy mě to úplně jako nefungovalo, spíš naopak mě to vždycky přitížilo, že jsem se toho snažil vždycky vyvarovat. Sebastian Vettel hovoril, že mával z nich krče. Ano, to je vlastně postavený hlavně na bázi primárně nějakých jako rychlých cukrů a samozřejmě záleží co a jak to máte nastavený, ale dneska už to dokážete. Slušný. Tak pozor, Russell dostáva prejazd boxovou uličkou, čo by ho mohlo poslať podľa mňa úplne dokonca aj na chvost. Ano, na poslední místo, možná úplně v pohodě. A samozřejmě problém je, že vy když dostanete tuhle penalizaci, tak na ní máte si 3 kola, no, jako by 2 průjezdy, takže 3 kola na to si ji odpikat. Tím pádem, když to budete natahovat sebe víc, tak stejně Russell padne na poslední místo. A plus ona ještě k tomu nenahrazuje ten 5-sekundový trest, ten tam pořád je. Ja to len vyslovím nahlas a dáme si malé matematické okienko. 43 plus 25 je podľa mojich prepočtov 68. Ona skakuje. A ten sakravenský. Mať takýto náskok po 6 veľkých cenách. Teď Oskarka jste řekl, to ještě vůbec nic No neznamená. to máš čas, pokiaľ to nie je 104. Ako povedať. A už toto píše. Už sa to rieši, priatelia. Dlouhé e-mail. Zostaral aj toto, no, nečudujem sa. Ale já si myslím, no, tam buď piloti nedávali pozor na ty poznámky od ředitele závodu, tady se teda hodně pracuje na voze Izaka Hadžara. Taky není úplně dobrý. Nechcete úplně odedávat ten kryt toho motoru, respektive když se sundává ten bok. Je to schválně to samozřejmě zastíní, aby nebylo vidět, co se děje no, vás tam je. A Paul Monahan typický, přesně ten umí tohleto zastíňování a vykopávání fotografů z garáže. To je jeho oblíbená činnost. No, každopádně oni mají čas, protože musí dostat minimálně ten 10-minutový signál, že se bude restartovat, takže jsme určitě ještě víc než 10 minut od případného restartu. Sice máme určené pořadí, v kterém by se případně restartovalo, ale čas ne. A tešíme sa na štart a je to veľká nádej pre fanúšikov Ferrari a Lewisa Hamiltona. Kamarát mi akurát poslal for, že podľa zákulisných informácií, ale neberte ma úplne za slovo, vraj túto časť asfaltu mala na starosti nejaká slovenská firma. Nám idú lepšie tie tunely ako asfalty, ale to je zase úplne iný príbeh. No ale všetko smeruje k tomu, že sa bude jazdiť a že to bude záverečný šprint po štarte pravdepodobne z pevných pozícií. Antonelli, pripomínam, mal 27-sekundový náskok. A naložil tímovému kolegovi dokonca celé jedno kolo a to všetko môže byť v tejto chvíli zmazané. Aj takýto krutý dokáže byť motoršport, stále to má Kimi vo vlastných rukách. Či aj tento víkend uvidíme oslavné skoky do bazéna. Po Formuli E, tuším, sa to stalo takou novou tradíciou. No ale přituhuje, nechcete po 68 kole, který odjezdíte, s tím monopostem vlastně fakticky znovu startovat, protože to auto už má něco za sebou a najednou ten start je diametrálně jiný, než jaký máte vždycky na tom úplném začátku, vlastně když přijedete po té kvalifikaci, že jo, to auto je v relativně dobré kondici a můžete v pohodě startovat, navíc na to máte slušnou přípravu, máte tam ty 3 nájezdová kola minimálně, který stíháte, ještě když se postavíte na ten pre-grid. To znamená, že piloti při každém tom průjezdu pitlejci zkusí ten pit stop, naladí si správně ten bite point, to znamená ten moment záběru spojky. Všechno si tak vždycky vyladíte a jedete do toho formovacího kola a tam vlastně si zkusíte znovu ten start a to je takový to finále. To znamená, že máte minimálně 4 pokusy na to, abyste se připravili procedurálně na ten ostrý start. Když je to po 68. kole, tak samozřejmě to auto už je trošku unavený, dostalo zabrat, jinak pohřátý. Do toho samozřejmě máte málo času na to zahřát pneumatiky v jednom vlastně tom najížděcím kole, teďka, který absolvujeme. Uvidíme, jestli náhodou ředitelství závodu nedá jedno kolo navíc formovací, že by alespoň piloti si mohli projet právě tím místem, kde je ten poškozený asfalt. Zatím žádnou takovou informaci ale nemáme.
No a pak samotný ten start bude zase podstatně složitější a ten tlak rozhodně stoupá. Stoupá 100% nejvíc na pravé mladýho Kimiho Antonelli. Ale pokud ten závod budeme restartovat, tak diskuze o navrácení Charlesa Leclerca do klasifikace už je bezpředmětná, každopádně jenom pro upřesnění, tak skutečně platí v těch pravidlech, že pokud by závod už neměl být restartován a měl by být tímto ukončen, tak výsledky se budou brát podle předposledního kola před tím, než byla vyvěšena červená vlajka, takže 2 kola zpátky. A to pokud se nepletu, Leclerc ještě v klasifikaci byl, že se pod safety carem ujel 1 kolo a v něm se závod červenou vlajkou taky zastavil. Ale to by Ferrari potrebovalo mať Jonathana Wheatleyho, aby im to vyjednal na boxovom úriku. Ten je zatiaľ nezamestnaný, stále sa čaká, že príde k dohode a jeho angažovaniu Aston Martine, ale stále nemáme informáciu o štarte a to bude znamenať ešte ten 10-minútový interval. Nikam neodchádzajte. Nie, že by ste sa chystali, ale predchádzajúcich 68 kôl pravdepodobne bude mať ešte úplnú váhu. Vysvěta červená. A možná Hadjar na jeho. Aha, To je ten problém, který tady odhalil George Russell. Na to taky má oko a taky to rovnou hlásí, říká, Isaac Hadjar nedržel 10 délek vozů před vozem před sebou pod safety carem, což je povinnost. To bylo teda hodně, to je zbytečný od Hadjara, jednoznačně, úplně vlastně si tím téměř ničemu nepomůžete. To, proč se to dělá, proč chcete roztáhnout ten rozestup, je, abyste potom mohli zrychlit a dostat se do nějakého trošku většího tempa, tím zahřát víc brzdy, ale tady to vlastně nemělo žádný efekt, navíc ještě potom byla ta červená. Říkám si, jestli by tam to Red Bull nemohl zkoušet hrát na to, že Hadjar měl nějaké problémy, konec konců teď stejně koukají pod sudní svému monopostu a něco tam zkouší vymyslet, ale nevím, jestli je to nějaká argumentace, která by mu vlastně dokázala pomoct. Pokud by k trestu mělo přijít. Zatím komisaři nijak nerozhodli, takže tam asi bude probíhat i komunikace s týmem. a opäť pripomenutie toho, že byť komisárom teda nie je úplný dream job. No, Ako naozaj niečo závidieť, ale máme tu prvú reakciu už od Charlesa Leclerca. A počkajte chvíľočku. Tam samý Lewis Hamilton bude pravděpodobně vyšetřován, respektive zatím je to pouze zaznamenáno. Ideme na highlighty, pozor. Dozrel čas, to bude takých 20 sekúnd. Max Verstappen už je určite doma s rodinkou v novom bytíku pred tunelom. ještě ustoupení od Sena. Skúšme. Zatiaľ naozaj samé dezerty. Oni nám akože všetky odstúpenia ukážu, no tak to je vrchol motoršportu. Charles Leclerc pred novinármi. Videl som ten asfalt už niekoľko kôl dopredu, ale to nebol skutočný problém, ale nechcem o tom hovoriť príliš, pretože sa desím toho, aké slova by som použil. Koniec citátu. No a teď se pojďte podívat, protože vlastně Stroll vypadne v tomto místě. Dívejte se na ten asfalt. Tady už On nabral nečistoty tou ľavou prednou ty pneumatikou. vytrhané kusy asfaltu tam nabral na kola určitě. Ten jo, a je to mnohem víc teda než Charles Leclerc, teď ono to tam není úplně vidět, taky si to trošku přejel, ale o něco méně než Stroll. Si nemyslím, že u Leclerca to tím bylo. No, sám Leclerc navádza na to, že sú to proste brzdy. Už aj očítači spier tam sledovali ako tak vehementne na zástupcu týmu. Rozprával o tom, že vyvinul obrovskú Že vyšetřován incident. No a Adrian Newey po dlouhé době v závěrech už nemá svoje legendární červené desky, vyměnili mu je za zelené, tak ale jde se aspoň podívat k červenému monopostu, jak to má jezdit. od Austrálie prvýkrát šéf týmu Aston Martin osobne na veľkej cene. Okukával tam špeciálne McLaren pred štartom a takisto Alpine. No a máme tu dobrú správu, teda zlú správu pre všetkých fanúšikov Charlesa Leclerca, ale reštart veľkej ceny Monaka je naplánovaný na 17 hodín 12 minút, takže začína plynúť tá 10 minútovka. A asi nás čaká ešte
celkom solidné rodeo. Najmä to započítanie všetkých trestov. Zatiaľ potvrdený, opravte ma, by mal byť určite Russell drive-thru penalty. To je potvrzené. Stejně tak platí jeho 5sekundový trest. Platí 2x5 sekund pro Pierra Gaslyho. Inak takéto kladenie zadku by som potreboval. Tu má Kimi Antonelli. No, samozrejme, ten tlak je teraz naspäť na jeho pleciach. Štart bude pravdepodobne kľúčový, aj keď aj Lewis Hamilton je po vyšetrovaní. A ještě jednu věc, tam jsem neviděl, že by bylo potvrzeno, že by si Franco Colapinto odpíkal svých 5 sekund. To je takto pro pořádek. Veľká cena trestov bude reštartovaná o 10 minút. Hlasovanie o jazdca dňa zatiaľ stále fičí a myslím si, že navonok je to jednoznačná záležitosť. Prospech Antonelliho. Aha, tady taky velká vzdálenost Lewise Hamiltona. Taky si nechal ujet Kimi Antonelliho. Tohle bylo víc než 10 delek, zcela určitě. Ale o tolik. Pavle, čekni to, je to 5 sekundový alebo 10 sekundový trest? Podíváme se. Aj keď v tom sa srnky vyznajú, že čo by to už malo byť, toľkokrát boli tie pravidlá upravované. Admin sa pýta, Pepa, že je to banán, tak na konci pri váhe sa mu odpočíta hmotnosť banánu. No lebo v monoposte nemôžeš jesť, alebo môžeš, lebo keď môžeš, Jako reálně by si mohl, když si tam strčíš ledničku a budeš to za jízdy vytahovat, tak bys teoreticky mohl. Problém je, že to jako není úplně jako možný udělat přesně tak, namazat si tam jako rohlik, ale v podstatě tohle se započítává do závodu, stejně jako pití. Je to vlastně úplně to samé, vy můžete pít, to, co vlastně narvete do toho monopostu, to si sebou vzít můžete a můžete to sníst nebo vypít. Bohužel teda, ono se tam to moc nevejde, takže se jenom pije, ale když je právě přerušený závod, můžete cokoliv jíst a pít tak. Takže tu lahev ty tam máš celý závod. Ledničku, když ti ji tam dají během pitstopu, Ale kdyby ti dali na začátku závodu. to je jiná věc, to se neptám, ale banán, že jo, přinesli během červené fáze. Ale jasně, to jsou kila navíc, to ti vlastně, no. Hlavně budeš mít teď po dobu těch zbylých několika kol, to znamená vlastně sám sebe v úvozovkách znevýhodňuješ, tím pádem jako je to na samozřejmě posouzení jednotlivého pilota, ale logicky hlavně konkrétně v Monaku se musíte cítit fit, to znamená, že každý takovýhle jídlo, každý takový v úvozovkách pozbuzovák, který vás udrží ve střehu a samozřejmě v koncentraci, po zbytek toho závodu a celou. Tak tím banánem vlastně navyšuješ hmotnost monopostu a teoreticky se dostáváš přes to minimum, pod kterým si mohl být. Na stranu druhou, při červené fázi jsou povolené různé věci, jako třeba měnit různé komponenty, tam se dá pak spekulovat o tom, že jedna komponenta mohla vážit víc než ta druhá, což by jako standardně neměla, ale je tohle povoleno. No, Leclerc bol veľmi otvorený pri novinároch. Nezavádzajte, nie sme pri žatve, ale pretekok Formuly 1 a Hamilton sa ponáhla. To je, kde sa bol zašiť. Neoficiálne správy hovoria, že George Russell stihol vybehnúť k riaditeľstvu pretekov počas tejto pauzy. Ako šéf jazdeckých odborov, to vie, o čo išlo. A hlavne by ma zaujímalo, že či bolo odomknuté. Lebo nepríde mi úplne normálne, aby jazdci počas prebiehajúcej veľkej ceny mali prístup. Zažili sme to v 2021. ešte s toho Wolfom. No ale Leclerc povedal, že áno, v tejto chvíli vyzerám ja ako idiot, ale proste nefungovali brzdy. Ja som vyvinul tlak, raz povedal 3, potom 5 barov vyšší, ale zadné brzdy vôbec nefungovali. To právě vypadá, no, jak kdyby prostě ten systém brake-by-wire nezafungoval úplně dobře, to auto tím pádem nespomaluje, ono to tak vypadá, když ho to prostě šoupne do té zatáčky. A to samozřejmě potom jste jak pasažér, s tím úplně nic moc nedokážete udělat. K těm penalizacím, Štěvo, na které se ptal, tak ty v podstatě, respektive sportovní komisaři mají na výběr různou škálu 5 sekund, 10 sekund, projetí boxy a tak dále. Není to tak, že jedna penalizace je striktně spojena s konkrétním prohřeškem, spíš jde i o nějakou míru, o to, jestli to nebylo opakované a tak dále. A vzhledem k tomu, že potom vlastně došlo k zastavení závodu, tak bych nečekal asi nic jiného než 5sekundový trest. Přestože oba dva, no takhle, Hamilton už
dostal jiný 5sekundový trest právě za překročení rychlosti v boxech, ale tam šlo o jiný prohřešek. Na to sme už aj pomaličky zabudli. Takže riešime tu speed limit a asfalt. Som fakt zvedavý, čo ešte v závere. No a rovnou na to navážu ohledně toho tvýho dotazu, jestli tam bude žlutá vlajka, ale ředitelství závodu vyhlásilo, že je trať čistá. Přesně v 17:00 napsali, že je track clear, to znamená, No. že není nikde žlutá vlajka, takže Iba sa jemnulinko rozpadáva, ale inak je čistá. No, pak je otázka, jestli by sami nenašli kličku ve svých vlastních pravidlech a nevyhlásili trať zelenou a hned po restartu tam dali žlutou. to by teoreticky taky To by mohli. Právně řečeno by mohli. No nič, poďme jazdiť už konečne. Aj keď reálne jazdenie nás asi čaká až o týždeň v Barcelone. Ak myslíme hlavne na predbiehacie manévre, ale no ten start bude zajímavý. no ale stále mám taký vodojem, že Hamilton ani Hadjar neujdu trestom za to porušenie pravidel jazdy za safety carom. Tam to bylo jednoznačné, tam není na co se vymlouvat. Necelých 5 minút do reštartu dnešnej veľkej ceny. No, som zvedavý, ako dopadnú všetky typovačky. A kto ešte uchmatne možno veľmi nečakané body. Pretože ak Russell naozaj si bude musieť odtýkať drive-thru penalty, tak on sa zaradí na absolútny chvost. To je takmer istota. Áno, opäť v závere táto známa výletná loď, ktorá sa počas tohto víkendu zmenila na hotel oficiálne. Tých miest v Monaku nie je veľa. Väčšina fanúšikov využíva Nice, veľmi blízko. Cesta vláčikom pomerne romantická cez všetky tie tunely. Ale jak jsi říkal, je to chytré, protože když jde do přístavu přistavit motorhome, co by tam nešel přistavit hotel? A Red Bull Energy Station by vám tiež vedeli rozprávať, ako to dávno chytro vymysleli. A konec koncom vlastne hospitality v Kanade sú všetky postavené na pontónoch. Takže týmto spôsobom to rozšírili. Pedok v Monaku museli rozšíriť o 30 metrov, ale kvôli Cadillacu, ako novému 11. týmu. Stále sa hovorí o nejakom veľkom záujme BYD, čínskej automobilky, či už ako 12. tým, alebo odkúpenie nejakého iného. No a Gucci Alpine od 2027 som už povinný. No, co se BYD týče, tak v tom projektu, nebo oni do toho projektu lákají Christiana Hornera, který už s nimi měl i nějakou tu schůzku. Těžko říct, jestli nakonec tento projekt dopadne, jestli Christian Horner skutečně povede, ale probíhají tam námluvy s bývalým šéfem týmu Red Bull Racing. No a zároveň Toto Wolff vzdal svoj záujem o získanie 24% akcií tým Alpine. Aj sa tam s hollywoodskými hviezdami, ktorí sú pozícií investorov nedohodol, keďže stále prihadzovali na sumách. V grafike vidíme, že tohtoročný top speed na úrovni 288 od Audi je v podstate na hranici tých predchádzajúcich rokov. Na kolo sme spomalili medzi 2-3 sekundami a to je zároveň ovplyvnené aj tým znížením výkonu, ktorý bol nalinkovaný špeciálne sem na Monako. No, ak sa nebojíte výšok a nie ste leniví, tak tento výhľad je z kategórie low cost, ale musíte mať pomerne bystré oči. Ale môžete povedať, že boli ste v Monaku. Sice iba na skale, ale boli ste v Monaku. 2 minúty do zahrievacieho kola. No, Piastri dostává zprávu o tom, že my pravděpodobně nebudeme restartovat z pevných pozic, samozřejmě s ohledem na ten vytrhaný asfalt, takže budou si chtít dát pár kol za safety carem a podívat se, jak ta situace vypadá. My ještě čekáme na tuhle oficiální zprávu. Každopádně Piastri mu bylo připomenuto bacha na 10 délek za vozem před sebou. Teraz vzniká dôležitá situácia, že vraciame monoposty do poradia, pretože vidíme, že Alonso a spol strácajú 2152 sekúnd podľa lifetimingu a
A toto nám už raz blblo. Tam bylo napsáno, že vozy 41, čili Franco Colapinto, Alex Albon, Carlos Sainz, Esteban Ocon, Nico Hülkenberg, Franco Colapinto, Limplat je 41, ano, tam mi vypadl, Alonso, Perez a pětka Bortoleto, tak mají být zatlačeni dopředu a tihle piloti teď by se měli být schopni dostat zpátky, ano, Limplat vede tuhle skupinu, vrátit zpátky do boxu, čili teď jsou tihle piloti zpátky ve vedoucím kole. A pořadí pro restart, to je ta zbylá skupina, samozřejmě v čele Antonelli, Hamilton a tak dále. Maďar třetí. A mám tu breaking news. Plán je od nášho producenta, plán je štart z pevných pozícií po 2 kolách za safety car. Přece jen. No, jediná istota v živote je zmena. Počkajme si. Čo nám ešte vymyslia? Zober si, že už teraz tí piloti, ktorí boli na trati, už majú k dispozícii extra zahrievací kolo. Ano, sa hodí. To jo, na druhou stranu tím, že se vraceli do boxu, tak ještě pořád nepadlo rozhodnutí o tom, který typ startu bude provedený, protože produkce dostává informace přímo od F1, ale my zároveň sledujeme přímo zprávy od ředitelství závodu na oficiální časomíře, kterou máme k dispozici a tam zatím žádná konkrétní informace nesvítí. Stejně tak to vypadá, že se nám seřadí všichni piloti v podstatě na červené sedě pneumaty, kterou pravděpodobně použili někde v kvalifikaci. Většina z nich je vlastně na 4kolové, 4 kola staré, červené. Výjima Lost, a ten má 6 kol, Lindblad, ten má dokonce tvrdou, respektive tak ten ještě nenaskočil, tam nemáme informace o tom, na jaké sedě startuje, ale dá se očekávat, že většina pilotů, potažmo týmů, sáhnou po té červené nejměkčí. A Russell si znovu stěžuje na to, že Hadjar si tam nechává velkou mezeru. Ještě zase Hadjar dojel. Otázka, jestli to bylo znovu přes 10 délek. By se mělo stát poprvé, že pojedeme skrz ten rozbitý úsek, aby piloti si mohli načíst to, co se tam děje. A samozřejmě ředitelství závodu přečetli. Yes. Keep pushing. You're a lot of power. It's coming back. A to môže byť aj výhovorka však, že? Já si myslím, že nemá baterku, protože opravdu se to stalo zase na místě, kde jsme to viděli u Landa Norrise v tom tunelu. A opravdu, když má baterii, tak to nejde. Dôležitá správa. Lewis Hamilton je v pohode. Vykričník je preč, nebude prešetrovaný za jazdu za safety carom, že by tam bola nejaká amnestia. Pri posudzovaní ďalších. Tak ono krátce na to sešlo ty červené vleky, vlastně nechápu, co by to mělo reálně znamenat. Je pravda, že kdo to stál, nemohl mít vůbec žádný efekt, protože nepřišel žádný restart. No nic, až to skončí, tak to natypuju. Isaac Hadjar, ale tam zatím rozhodně to nebylo a je potvrzen standing start, čili start z pevných pozic. No, je to správa, ktorú asi Kimi nechcel počuť. Just switching. Yeah, still broken up. Bylo zajímavé, že zhasnul safety car, ale teď se zase rozsvítil, takže uvidíme. Měli jet tohle na konci tohoto kola měli do boxu, ale oni ho znova rozsvítili, takže je tam rychlá změna. Každopádně informace pro Antonelliho, že no pouze to zametli, ale ty mi říkal, no jo, ale ono se to tam nadále rozpadá. Piloti si musia dať veľký pozor v poslednej záknute a najmä v nájazde. A uvidíme, komu vôbec vydrží technika. Vidíte zoznam odstúpených alebo havarovaných, opäť poriadne hrubý. A to v jednom momente Antonelli naložil skoro všetkým celé jedno kolo. A ideme asi ešte jedno. A tak nie. Už je zasnutý. Bert Mailander zhasol na poslednú chvíľu, ide sa na štartový rožk a mali by sme sledovať, tu je ten inkriminovaný úsek. So we'll do the restart and then we'll get 2 racing laps and then we will need to do a drive-through penalty. A tohle je to nepříjemné pro George Russella, my jsme neslyšeli ani žádnou jeho reakci, bylo mu oznámeno, musíme dát 2 kola a pak pojedeš do boxu, odpikaci, penalizaci, průjezdu boxovou uličkou. Pozeráte
sa na inovatívne krídelko na zadnom spoileri Mercedesu. Ty vole. Máme Mercedes, McLaren a ako tretí a Red Bull. Audi tam má len takú malú páčku, ale vítame na gride tým pádom 16 monopostov. Dámy a páni, veľmi dôležitý reštart dnešnej veľkej ceny trestov Monaka. Na pole position, na vnútornej strane, opäť Kimi Antonelli, vpravo Lewis Hamilton na Ferrari. Za nimi Isaac Hadjar a George Russell, tak poďme na to. Červené svetlá zhasne, v Monaku máme to odstartované a Lewis Hamilton sa snaží vyťahnuť za Kimi Antonelli, ale ten si drží s veľkým prehľadom svoju pozíciu. Russell sa dostal cez Hadjara a takisto aj Pierre Gasly. Red Bull ide s katastrofickými štartami. Aj Oscar Piastri je tam už zahryznutý do Isaaca Hadjara. Všimnite si Russella, ktorý teraz čo chce to brzdiť celé. Čo by ty mohol napríklad získať? Anglický špekulant opäť hľadá nejakú možno dieru v pravidlách. Tak to je neuveriteľný traktor. Tam vzadu, aby si to všimli aj ostatní piloti. A neboli by sme svedkami ďalších nehod. Tu už vidíte Williamsi a takisto oba monoposty. Racing Bulls, ideme 40 a bum! Nehoda! Nehoda napokon prišla v najpomalšom úseku trate a doplatil na to Carlos Sainz na Williamse. Ten bude ale zúriť na čele, ale s veľkým prehľadom. Kimi Antonelli pred Lewisom Hamiltonom. Tak George Russell za sebou špuntuje celý zbytek pole tady To je protismer. Áno, Carlos. Russell se roztočil, teď ale odstaví auto mimo dráhu, takže by z toho ve finále neměl být žádný problém, bude se pokračovat, Sainz bude mimo dráhu. Ale medical car vyplašený teraz, aby to stihol do boxov, to je nepríjemná situácia. Dnes sme videli kopu bizarných situácií, namiesto predbiehacích manévrov, ale muž, kalamisko, ktorý to absolútne zvládá, je Kimi Antonelli, ktorý nedal Lewisovi Hamiltonovi žiadnu šancu. Myslím si, že Hamilton neměl špatný ten restart, ale Antonelli nepřipustil jakoukoliv diskuzi, teď už to vypadá, že i Russell jde do tempa. On se teď pokusí maličko poodjet, možná tam to pole za sebou trošku zdržel, udělal si prostor, aby mohl právě teď rozjet velké tempo a urvat co nejvíc těch pilotů, aby se potom po tom trestu vracel o co nejméně pozic. Ač to udělal trošku chaoticky a netušili jsme úplně, co tím zamýšlí, až jsem se do toho sám zamotal, tak nakonec to Russellovi docela vyšlo a právě tenhle chaos je k jeho prospěchu. Uvidíme, kolik míst tam dokáže vydělat, samozřejmě nebude to ani polovina startovního pole, musí nadále projet tou boxovou uličkou a ještě jedno kolo na to má, no mohl by teoreticky vyjet na nějakém tom 12. místě. Ještě těch dalších 5 sekund, které Istý súboj, tam sa nepomestia obidvaja v žiadnom prípade. Hülkenberg a Albon v prvej desiatke. Takže by to tam Hulk napokon predsa len dotlačil a môže si ešte polepšiť, ak si Russell odpíká ten trest. jde na to a Perez je 12, posune se na místo 11. No, tak to je veľký Cadillac príbeh. Alonso bojuje o bod pro Aston. A to sú práve tie chaotické veľké ceny, kde môžete získať. George Russell teraz je na konci boxovej uličky a rozbehnuté monoposty sa všetky dostávajú cez neho. Asi aj Audi Bortoletta tamto na čele bude tesné. Russell padá na 14. priečku. To je dálka. Že Kolapin to tam niekde zaspal. Perez je 11. Hadjar incident. Mamma mia, čo ste tam zase zbadali? Tak on proti safety caru se provinil, proti červené vlajce se teď provinil. A ešte čakáme na Gaslyho, ktorý mimochodom priatelia Gasly na pódiovej 3. priečke. Tak za safety car Hadjar penalizován nebude, ale za tu červenou nevím konkrétně co. Čo išiel na záchod, alebo čo sa zase komu nepáčilo? Kedy na to došli? Aha, budú to vyšetrovať až po veľkej cene. No, oni tam šroubovali, že jo, zádu na tom autě, což by mohl být ten problém. OK, to verím. To by mohl být podle mě jediná věc, která vlastně my jsme ji neviděli úplně, protože to mechanici Red Bullu zakryli, takže to by byla podle mě jediná věc, která by tam mohla být nějaké to porušení pravidel. Poďme sa pozrieť teraz na ten chaos v zákrute Fairmont Hotel. Ide tam Sainz z vonkajšej strany, no Prostě nešťastný moment, kdy si tam naběhl na Nika Hülkenberga, který tam jel zevnitř. Proti tomu asi není žádné obrany a zároveň racing incident.
sekundový náskok na čele, ale potrebujeme zistiť, ako je na tom s trestom Pierre Gasly. Tohle byl Hülkenberg, nikoli bylo tohleto. Tady si na ní najede Carlos Sainz, bohužel. Hülkenberg mal zatočené, ale Úplně namácaný, zahnul a zavřel až příliš a tady ještě strážka další. aj keď koho dostal, tak aj Colapinto tam dal Sainzovi, no nech sa páči. Ja vám spomínal včera ping-pong, tak ho tu máte. Proto se Colapinto tak loudá. Tam si myslím, že u Red Bullu budou hlavně zástupci týmu přizváni ke sportovním komisařům, aby vysvětlili, co všechno se tam vlastně dělo a měnilo, a pak bude rozhodnuto o případném trestu, co znamená samozřejmě incident mezi Colapintem a Sainzem, kde ale Colapinto by asi penalizován být měl. A i pro něj je to tím pádem druhý trest dne. Už sme v 75. kole. Piloti si dávajú pozor na ten porušený asfalt, ale kto získa poslednú pódiovú priečku? Aby to nebol ešte Piastri náhodou, keďže výkričníky tam svietia. On teď dělá obrovskou službu Hadjar Trajanovi Gaslymu, protože tím, že nemá výkon, tak za sebou zdržuje celý zbytek pole. Gasly může ujet, ale Gasly dostal 2 ty 5sekundové tresty a já nevím, jestli si ten první stihl odpikat, jestli on stavěl při tom safety caru nebo ne. V tu chvíli potenciálně až 10 sekund. Zaznamenán znovu incident Čeka Pereze mimo pozici na startu, stejně jako při prvním startu. Tak nevím, komu se dneska postavil, nebo tentokrát postavil do pozice. To už snad ani není možné, kolik trestů dneska rozdáme. Perez 11, Alonso 12. No nebodaj niečo by sa stalo, alebo by prišiel drakonický trest Gasly 10 sekúnd, pripočítajte, je to 25, udržalo by ho to na bodoch, ale Gasly mierí za pódium. Gasly má přezuto, jenže oni taky mohli přezovat při té červené. Nedokážu teďka říct, jestli má 5 sekund na krku, anebo 10. Jak Gasly. To bylo určitě při té červený to přezouvání. Takže tam No, mohli přezout znova. No právě, takže tam se nám to smazalo, tím pádem se nedá říct, co bylo předtím. Neuvěřitelný. Čeko Perez i tentokrát na startu špatně postavený. Ale minimálně podle toho, co nám ukazuje lifetime v počtu pneumatik, tak si troufám tvrdit, že Gasly asi tu 5sekundovou penalizaci se odpykal, protože tam má 45 kol na střední gumě, 15 na hardu, 6 zase hard a 2 hard. To znamená, že tam to jako teoreticky samozřejmě nemohli, ale podle tohohle počtu kol to odpovídá tomu, že byl v boxech, přezouval a tím pádem, když tam byl, tak se musel odpykat penalizaci. A to ještě může být, ale musí natáhnout ten náskok na 5 sekund, hlavně na Oscara Piastriho. A u Isaka Hadjara stále žádná penalizace není potvrzená. Oni to budú vyšetrovať až po veľkej cene. To je pravda. A teraz je otázka, že či Hadjarovi bude dopriatá oslava na najslávnejšom pódiu v kalendári. Aktuálne stráca na Gaslyho 2,8. To by mu mohlo výsť. My budeme pravdepodobne múdrejší až za cieľovou čiarou, kedy sa väčšina trestov okamžite aplikuje. Hadjar v posledním kole o 1000 rychlejší než Gasly, takže A oni to je jedou práva, počúvaj Pepa. identický kola. No důležité je, že Gasly neujíždí a nezískává těch 5 sekund tím pádem. A on tím pádem klesne za Piastriho. Čo sme to dnes sledovali? Predposledné kolo, absolútne do týchto chvíľ bezchybný, takmer pár perfektný, Kimi Antonelli. Ešte s najrýchlejším kolom tam Lewis Hamilton doslova nestačí s dychom. Stratil sekundu a pol v ostatnom kole. A to si Ferrari verilo, že práve táto trať by mohla sadnúť. Hadjar 3,1. Zatiaľ to vychádza dobre pre Francúza. A čo si budeme klamať dnes, pomerne neviditeľný. Oscar Piastri by si takisto mohol ešte pomôcť pri oslavách McLarenu. No ale ať už se
se stalo dneska cokoliv, tak ani jednu chybu v tom neudělal Kimi Antonelli. Ani jeden trest, ani jeden spackaný start, všechno parádní. Tak poďme si vychutnať tú spanilú jazdu. V minulej sezóne pod obrovským tlakom. Európska časť kalendára mu vôbec nevyšla. Navyše, tu v Monaku prišla kvalifikačná havária a veľké trápenie v samotnej veľkej cene. Ale po roku je to úplne nový Andrea Kimi Antonelli. Ešte aj s takýmto driftíkom. V 19 rokoch sa Andrea Kimi Antonelli stáva historicky najmladším víťazom veľkej ceny Monaka. Bravúrny, suverénny, dominantný výkon a jeho náskok na čele šampionátu výrazným spôsobom narastie. Pre Lewisa Hamiltona je to druhá priečka a opäť sa vracia na pódium tu v Monaku od roku 2019. A teraz ten nevydrásajúci moment. Šachovnicu ako tretí videl Pierre Gasly, ale padá. Prichádza trest pre Piera Gaslyho a pomerne výrazný. Tretí je Isaac Hadjar. Wow! Štvrtý Piastri a dobre počúvajte, 5. Lawson, 6. Lindblad z Racing Bulls na bodoch. Aj Albon, Hülkenberg a Ocon. Get in there, Kimi. Nice work there, pal. That was a masterclass, mate. First Monaco win. Oh my god. Yeah, a bit tense at the end there, mate. Bit tense at the end, but yeah, what a great job. Thank you so much, guys. Car was a beast today. My goodness, thank you so much. Great job there, mate. Great job. Trošku napjaté v samotném závěru, ale mega job. Chválí Peter Bonington Andreu Kimiho Antonelliho, který odjel famózní velkou cenu Monaka, ve které se toho nakonec odehrálo strašně moc. No, ale nic z toho nerozházelo Kimiho Antonelliho. No, jemne ťa poupravím, udialo sa toho naozaj strašne veľa u komisárov. Great job, guys. Sorry I couldn't pull the win. Sorry I couldn't get the win in the end. They just had the upper hand on us this weekend. Good mega result. Really grateful for all the hard work and let's continue to push. Thank you. Grazie a tutti. That's a fair use. But today we can be happy. Ještě dostává 10 sekundový trest za způsobení kolize se Sainzem. My nekončíme. Perez na vodech tím pádem. No ale Perez ešte bude prešetrovaný. Áno. A to znamená Alonso na bodoch. Tak ja už naozaj končím. To už nikto nič negarantuje. Otázka, jestli Perez dostane trest. Bravo. Jumping. Good job. P3. Nice work. Oh my god. Why does it have to be so difficult? Yeah. You worked hard for that one, mate. We threw everything on you. Good job. Hadjar říká, proč to musí být sakra tak složitý a Angelino říká, no úplně jsme ti to neudělali jednoduchý, ale mega job po tom všem, co si v tomhle závodě musel vytrpět, je to 3. místo. No Checo Perez postupuje na bodovanou 10. pozici. Bude došetřen nakonec po závodě za ten svůj špatný start, takže to se přenosu už nedozvíme. No ale ano, může se stát, že na bodech nakonec skončí Fernando Alonso. Zaboduje skôr Cadillac alebo Aston. Úplně se mi to vybavilo. Odpoveď nebudeme samozrejme citovať. Boli tam iba stovky fanúšikov, ktorí ju počuli. Zamlčíme to. Ale tu začína oslava, pretože počujete vzadu sirény? Vzadu všetky jachty, lode, je to milá tradícia v dojazdovom kole tu v Monaku sa rozozvučia naplno a no, chcel som povedať, že čaká nás mladé pódium, ale Lewis Hamilton nám do toho hádže trošku vidle. Isaac Hadjar, ďalší bravúrny výkon a nesmieme šetriť chválami s monopostom, ktorý bol ako na 3 kolesách, nemal výkon, ale Hadjar to tam dotlačil. Hamilton sa ospravedlňoval tak trošku týmu, že nemal šancu zaútočiť na víťazstvo, ale tento muž, tento chalan v Polone bol dnes nezdolateľný. No, zcela jednoznačně. Všem ujel na startu. Ani Hamilton, který podle mého ten restart neměl vůbec špatný, tak se nechytal vůči Kimimu Antonellimu, nedostal se ani na jeho úroveň, takže nemohl pomýšlet
vykašlat na útok na první místo, Kimi si prostě ustrážil a pohlídal všechny důležité momenty, zachoval chladnou hlavu i v tom všem čekání, což nikdy není jednoduché, vyhodí vás to z koncentrace, ale Kimi Antonelli nezaváhal ani jednou. Co je důležité, proti Georgi Russellovi on je skutečně od tohoto víkendu plus 25, protože Russell je momentálně klasifikován v té předběžné klasifikaci na 13. místě a myslím si, že ani ty tresty, které jsou tam ještě stále otevřené, tak on nemohou nahodit posunout. To víc si myslím, že při tomhle tom pohledu si říkám Max Verstappen, sakra škoda, že ta automobila nejelo, protože se teoreticky taky mohlo pohodit bojovat o ty příčky na úplně nejvyšší. No, tak ale to by som možno ani nevyťahoval. No, právě. Keby bolo keby, na to sa stále nejazdí. Ale Isaac Hadjar krásně udržel to pódium i s tím, že tam to nefungovalo a je to opravdu smůla, že takovýhle technické problémy. Tam byly hnedka od začátku toho závodu, ještě nám to mohlo trochu zdramatizovat, ale mám pocit, že Kimi Antonelli udělal tak strašně silný závod, že ani Max Verstappen by na něj nedošáhnul. Konec konců přesně Lewis Hamilton to pojmenoval správně, oni celý víkend byli před námi a i přesto, že to v těch tranicích vypadalo, že Ferrari je vlastně ten monopost, který bude udávat ten pol, tak naopak. Přesně pak se ukázala ta obrovská síla Mercedesu v rukou Kimiho Antonelliho. U George Russella to je opět další velký zklamání a podle mě tady na to bude koukat s takovou hořkou pachutí v ústech a bude si říct, sakra, jak to ten mladý dělá. Počujte, ale dnes sa asi stala ešte jedna výnimočná štatistická vec a to je prvý Grand Slam kariéry. Kimi Antonelli vyhral kvalifikáciu, vyhral veľkú cenu, mal najrýchlejšie kolo a podľa mňa viedol vo všetkých kolách. Ano, Napriek prerušeniu. ano. V 19 rokoch, na to, že pred rokom aj niečo nemal ešte vodičák, tak celkom fajn. Musím povedať, že celkom mu to šlo. Myslím, že Taliani a ďalší fanúšikovia po celom svete majú nového hrdinu a tento šampionát zrazu vyzerá úplně postavený na hlavu. Klobou dolů opravdu Formule 1 na něj naházela za poslední dobu všechny možné výzvy a on je všechny zvládl. A teď už si pojďme vyslechnout jeho slova. Isaac Hadjar, congratulations, your second podium in Formula One. And of course here in Monte Carlo, that was not an easy race for you. I can see it on your face. Take us through the journey. Yeah, I mean, we got off to a clean start and we're managing the race, and then within the first 10-15 laps, I started having massive drivability issues, and around here, if there's one track you don't want that, it's here. So yeah, it was incredibly challenging having to cover 60 laps like that. And even towards the end, I was still lacking power on the restart, and yeah. And then having this red flag, the uncertainty as to whether it's going to be quick starts, following or not, getting your head back into that. So a very tough weekend and a tough afternoon, I guess, to finally get that podium. Yeah, I mean, honestly, on my restart, I felt like I had a good start, and then suddenly I had a hole, and I lost 2 places. But I knew the cars had that penalty, but I had limited power, and I never had to send it that much in my life through the corners to stay within 5 seconds of Pierre. But yeah, it's an outstanding weekend considering how it started in FP1. I had no confidence to get back up. But we did it, so yeah, I'm happy. Excellent. Happy. Excellent. Well driven. Enjoy the podium. Thank you. Lewis Hamilton, you have now just had your 8th podium result here in Monaco. That equals the late great Ayrton Senna. There's no one more than you two guys have had more podiums. You've been on it all weekend. Tell us about that journey. Yeah, well, I mean, I have to start by congratulating Kimi and to the Mercedes team. My whole family, they've done it again. They've created an amazing car, and Kimi's doing an incredible job, just delivering weekend in, weekend out. So it's great to see, and I'm really happy for them. On our side, I think we've been progressing over the past months, and can't quite keep up with them just yet.
and it's probably going to take a lot of work for us to get to their level. But to get another second place is such a great feeling, especially in Monaco. Under the trickiest conditions, it was the hardest conditions out there, and we've had such a great turnout today as well. So yeah, I'll definitely take it. But just briefly on that, when you mentioned the difficult conditions, what particularly of all of the Grand Prix you've done here was giving you the biggest challenge? I think for me, it's really the car. The car is good, but we need more downforce ultimately, and I think just with the tires, with the different scenarios we had out there, you know, I ran out of tires quite early in the first stint, and then I was on that long second stint, and these tires aren't particularly great just over a long stint, so holding on to that was going to be tough. And then once we had to slow down on the safety car, you lose all temperature, and you saw with other drivers out there that it was really hard to stay on track. So I think just with all the different things that have been thrown at us, it was massively challenging, but really grateful for the day, grateful to the team, grazie to everyone back at the factory, and all the guys here worked so hard to get this result. They truly deserve this and more, and I just got to keep working harder to try and see if I can finally take that next step for them too. Yeah. Well, I know you know your way to the podium, so enjoy. Thank you. Kimi Antonelli, this is your 5th straight victory, but I think in the context of right now, in Monte Carlo, you have been flawless all weekend. Congratulations. Thank you so much. It's been an incredible weekend, incredible race, and it was one of those days where, you know, we had so incredible pace, and it was just coming all so natural, and the car was feeling incredible, and it just was giving me the confidence to push, so it was a very enjoyable day. The last time an Italian won this Grand Prix, you weren't even born. It was Jarno Trulli 22 years ago. You're not just representing your family, your team, you're representing a nation. Yeah, I mean, it's, you know, and just not finished, you know, it's still a long season, and we're going to keep pushing, keep raising the bar, and the goal is to keep, you know, keep performing like this. You know, the team is doing an incredible job. They've given us an incredible car, and I've got so much support from the team as well, from my family. So yeah, it's a really good moment so far. I was watching you when you were out of the car during the red flag. Nothing seems to faze you. You know, I think when they announced the grid start, I would have thought, I've got to do it all again. But you're just soaking it up. Yeah, I mean, to be fair, I wasn't super keen on restarting as well because, I didn't really want to restart. But then, you know, once the notification came out, I just gathered my emotion, my thoughts, and I started to focus again on data and so on, and just trying to refocus on restarting, and then trying to get the tires in the right temperature. And then once I got away, I knew I was going to make it into P1, into